Takže čau lidi, vítejte u 10. dílu z hry Jurassic World Evolution 2 a dneska si uděláme tenhle ten úkol. Takže další dva nový druhy dinosaurů, dobře. Taky ne. Pardon, ne. To je? Oni nevím, co je. No to kurva je. To je tady. Majím kasa, okej. Proč se rád... O, co to je? Ale kompy. Takže. Jdeme sužrovce. Já to by šlo. Dobrý. Má vstek. Je spokojený za... Za měst na... Jo, za měst? Jo, už vím prát. Takže toto. Dobrý. Tak, co tady máme? Nějakýho good? You are good? And the... Nemáš cca všechno hezky. Jo ty. Tak. Posílí. Toto prodat. To je takováhle pro mě malá mrtka, aha. Řeknu rovnou. Je to jako ale malá mrtka. Letička, ne. Teďka, jak se tomu nadává? Ne, výzkum. Tady to. Jo, dobře. Takže. Tady s váma to být nemůže. To s váma, ty jo. Vyhádám, že s váma taky ne. A s váma hádám taky, že ne. No. OK. Good to know. Takže... Nový výběh. Tam přemýšlím, kam to je. I need... Yes. Tak. Jsou nějaký malý potvory, takže ty nepotřebuji až takovej velký výběh, podle mě. Když tak... Zvětšit se dá jako kdykoliv. Jako to řeknu. Kdykoliv se to dá zvětšit. To je fakt nějaká malá mrka. Měl tím fakt, že jo. No, tak, co tam ten Saurus? Jo, no to ještě... Nepřišlo. Počkej. A mi chcete říct, že tady... Jo, vlastně já jsem to ještě nedával. Taky debil, no. Takže to je. Tady děláte, ty vole. Stavní provozu pošle STR. Pozvolajte
zapnutí. Haló? Já nevím, co mám udělat. Už vím co. Wait, what the fuck? A jo, sežere. Jo, aha, už chápu, co se stalo. Oni to zničili. Aj, to řeknu rovnou. On byl chudák sám, tak to ne jako. Což to je fakt nějaká malá... Oj, hele, kdo chce. Jo, aha, tak to není malá pičovina. Ne, stop it. Máme jich tam všechny. Víš, to je malý. Tak je to malý. Ho, peníze. Toto je sakra. Už jdeme asi na hledák, ty kokos. Zahledím všechny hledce. Tak ukážte mi ty malý potvory. No jo. Dáme nechali přes screen, soráčeko. Jsme měli. Split screen. Tak, teď nám udělají další to tak. Víte co, aby aspoň měli vyhlídku, tak kokos, počkej. Easy. Tak, tady bych dal možná teď ty masožravce, ty nový, takže, takhle vodu jim aspoň necháme, tak já můžu aspoň tady vynulovat všude tu vodu, bože co, mám peníze. Někdo spolu bojuje, ale se bála. Co jsem se bála. Ho, mám to hotový. Let's go! Jo, ještě jsem zapomněl se podívat, co jim chybí. Les. Ok. You want less? I matter. Are you happy? Yes, you are. Teď mě zajímalo, jak stýču Mandy u... No, to je jedno. Takže. Hemond. Tady je Hemond. Pane Hemond. Ale bychom začít dělat nějaký research, protože... Toho je spoustu. A já nemám ještě 50. Dobré, posíl. To už bude. Tak. Teď by mě zajímalo, je tady nějaký ještě další zajímavý název dinosaura. A já to mám. To je kompy, že jo? Majinka toho znám. Já mi prostě říkám velo, nebo třeba to je jedno asi. No, já to mám. Tohle to je nějaká divná hlenca. No. Jo, já jsem řekl researcher, tak se jdeme na kouknu na researcher. To pak máme tady. Dobrá. Dobrá.
Ah, já můžu stegosauridy. OK. Good to know. Good to know. A vlastně. Jo. Nemám ještě. Prasátce, teď už mám na prasátce. Kde jsou? Tady jsou. Tak. Jsme měli. Výdaje za mě. Hoda, jahoda. Má, málo jo, kolem teda. No víc. Jaká to bylo sadělka? Nebočka na to chce půjde. Jak no elektrik? Jo, aha. Rozumím. Jo, ty elektrárně by chtěli, jo, no, větší. Akvárium třeba. Já to mám, no. Za to nemůžu. Sem třeba. Děláme toto. They don't know what's next, man. Learned it from the best, man. She loving every lesson with hands-on sessions. Points for attendance. She asks a lot of questions. I answer with my presence. I sit back while I'm texting. Said she wants to get it in. Said she'll bring her best. Jak minus. You know what happened next, man. You know what happened next, man. Treat her like a guest, man. Rolling out the best, man. She had a confession. Yeah. She wanna stay for a minute. She wanna play for a minute. She wanna stay for a minute. And now I'm all up in it. I'll be back in a minute. I'll be back in a minute. Make a track in a minute. And now I'm all up in it. We ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting Jesus, zkusme to nechat takhle, jak to je. You want it, girl, then show me. Proč je uspávaj? Nevadí. Tak Čechy to jak nasrálo zas. No co už. Máme rovny tam, máme rovny sem. Mám na to všechno. A po to se vás. Můžu dát všech. Můžu tam dát. Ničemu to vůbec nevadí. Jasný. Jasný. No. Co tady uděláme ty? Nevím, jak se tomu nadává. To... Proceratosauruse. Zde nám jim pustit. To jsou zase nějaký malý potvory. To je teda. Ty potvory nevím jak. Musím nějak takhle. Part of the excitement of being near the dinosaurs is the dangerous nature of some of them. The allure is instinctual fear. But what we're really looking for is something bigger and better.
Do you want a T-Rex? Can I have a T-Rex? Wait, what? Really? We can have a T-Rex? Once you expand the park and create a suitable enclosure. Expanding the size of the park is a brilliant idea. And the T-Rex is the most iconic of the dinosaurs. And now, when people come to Jurassic Park, they can see one for themselves. I fear they might get eaten by one. The illusion of risk, not actual risk, is what we strive to achieve. And we'll have a T-Rex. Jsi dobrý. Já ty už jsem spokojený. No nic, ale T-Rexe si uděláme až v příštím dílu. Takže jo, díky, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukli se mě nadále a s tím bye bye.